Z jakého pocitu děláš seberozvoj, jakýkoliv, teď nemyslím jenom práci na traumatech, na své osobnosti, na svých stínech, ale jakýkoliv učení se, čemukoliv novýmu, jakýkoliv nový dovednosti. Je to z pocitu, jsem špatně, musím se opravit, případně nejsem dost. A nebo je to z pocitu, OK, jsem OK, jaká jsem dokonalá už teď a jenom mě tohle prostě baví nebo zajímá, anebo se chci mít ještě líp. V prvním případě totiž jde o to, že jenom makáme, dřeme a snažíme se, aby už nám někdy v budoucnu bylo líp. Žijeme v čekárně a je to vlastně spíš útěk z přítomnosti, než vývoj. V tom druhém případě prostě následujeme svoje volání, touhu, následujeme nějaký flow, vášeň, chuť a tedy už děláme něco, u čeho už teď nám dobře. A vlastně prožíváme kvalitně přítomnost a kvalitně prožitá přítomnost je vždycky investice do budoucnosti.